Zdarec lidi, já vás vítám u dalšího pokračování Arku. Doufám, že jste si měli fajn za to chvilku, co jsme se neviděli. Dneska se momentálně podíváme na další problémy, co Ark má, a pokusíme se nějakým způsobem řešit, protože v poslední době mi často píšete, že máte nějaký problémy s Arkem. Já měl teďko taky hodně velký problém s Arkem, ale mám řešení pro dost potíží. Neříkám, že to vyřeší úplně všechno, část i ztratíte možná, ale prostě bude zase všechno fungovat a budete mít svoje dyna a tak dále a tak dále. Přistoupíme rovnou k věci, já to nebudu žádným způsobem okecávat, takže můj problém například byl takovej, že teď momentálně ARK měl opět update, já když jsem si ho chtěl stáhnout, tak to při něm crashlo. A když jsem potom znova se dostal do Steamu konečně, tak mi to ukázalo, že ARK není nainstalovaný. Šok. Jasně, samozřejmě. Okamžitý šok, co se to za zatraceně stalo. Ale byl jsem tak nějak, no, byl jsem na nervě, řeknu to na rovinu, ale tak nějak spolky v pohodě, protože jsem furt měl zálohu. O tom teď se budeme bavit nejvíc, a když si dojdeme do místního disku, program Files 86, do Steamu, nebo kam zrovna jste si nainstalovali Steam, nevím, dáte si Steam Apps, Common, a tady už máte všechny hry, které máte prostě ve vašem Steamu. Tady už je teda složka rovnou Arku. Já si vlezu do ní, dám si Shooter Game a tady máme složku Saved. Tahle složka nejenom, že obsahuje vaše savey, ale obsahuje kompletně vaše nastavení celého Arku, celého světa, breedingu, jak máte nastavený dyna prostě na damage, na HPčka, všechno je v téhle složce. Opravdu. Jo, já když třeba i vlezu sem do vlastní hry, tak tohle nastavení je tam uložený taky. Jo, co tam mám zrovna teď za módy, je tam uložený taky. Skutečně je tam v té složce všechno, co váš ARK obsahuje. Dá se říct, je to ta největší, nejcitlivější složka. Takže my teď vezmeme, nakopírujeme si ji a skopírujeme ji na externí disk. Proč jsem tohle udělal? Protože v tu chvíli jsem si zálohoval úplně celý svět a všechno, co jsem měl. Nezálohuju si jenom nějakou část. Ne. Já si zálohuju všechno odsud, protože když se mi vyskytne nějaký problém potom, tak já sice ano, dobře, backup, prostě backup nějakým způsobem proběhne a samozřejmě o část přijdu, že jo, to je jasný. Ale opravdu, když tam budu mít nějaký velký problém, tak tu složku, co já jsem si teď zazálohoval, s nejbližším savenutím si můžu nahradit. Já tohle z toho můžu klidně potom vzít, odstranit a dát sem tu funkční složku, která byla naprosto v pořádku, a jet pohodlně dál. Takhle se řeší dost problémů. Takhle třeba, když se vám, já nevím, propadnou dynové potextury prostě a takovýhle věci, nebo prostě přijdete třeba o celý barák, jo, a podobně. Mějte vždycky zazálohovanou celou tu složku někde na externím disku, nebo na nějakém flash disku, nebo na čemkoliv. Mějte to zazálohovaný, a když se cokoliv podělá, můžete to nahradit. To samé to funguje i s novou instalací. Nová instalace, když budete třeba chtít přeinstalovat celý počítač, jo, prostě tohle to všechno, tak prostě samozřejmě se vám tohle jako do Steamu neuloží. Steam vám to neukládá. Jo, prosím vás. To vůbec, ani náhodou. Steam nemá prostě v povaze, aby ukládal takovéhle věci evidentně. To je to samé u 7 Days to Die, neukládá a td. Prostě samozřejmě některé hry na svoje úložiště dává, ale teda... No, to teďko nebudeme řešit. Teďko budeme řešit to, když budete mít prostě novou instalaci. Nový instalaci, myslím, že když si dáte tady to celý, tak tam budete mít jenom tu složku. Nic z tohohle toho tam nebude. Jo? Takže budete mít jenom tohle vlastně, saved a config. A to je všechno, co budete mít. Vy potom samozřejmě vezmete tuhle složku opět, celou smažete a nahradíte ji tou starou složkou prostě, kterou jste tam měli. A v tu chvíli, jakmile jste tohle s tou udělali, tak se vám začne všechno dávat do původního stavu. Ale jedna z věcí, která tady je, že vy, než vůbec provedete tohle s tou novou instalací, tak musíte otevřít ARK a nechat nejdřív nainstalovat všechny mody. To je velice důležitá věc. Jakmile nenecháte nainstalovat všechny mody, můžete i tak o ty věci přijít. Jo? Takže to je takový. Je to trošku složitější, ale je to v pohodě, opravdu, když si to necháte chvilinku běžet, ono se vám tam nainstalují všechny ty módy, potom to vypnete, jak jsem říkal, už jenom přesunout složku, zapnete, v tu chvíli proběhne načítačka a budete mít opět všechno nastavené, jak jste měli kdysi, budete mít opět mody, které jste poslední používali a samozřejmě tadyhle ty mody taky budou, protože ty jsou, ty dostupný vlastně, co tady mám, tak ty jsou vlastně uložený ve Steamu, ty nejsou ani tak uložený tady u mě, protože tam vlastně jakmile dám odběr, tak mi to tam zůstane, jo, a já jakmile vlastně znovu zapnu ARK, tak v tu chvíli se začne znova všechno instalovat. O mody žádným způsobem už se dál nemusím starat. OK lidičky, já doufám, že jsem teda tak nějak řekl všecko. Je to opravdu hodně hnusný, to, co se teďko v poslední době děje s tím ARKem, na to, že to teda stojí 60 nebo kolik, já nevím, Eček, tak jako je to dost nestabilní, no. Řekněme si to na rovinu, jak to je, ale co už. Doufám, že se to do brzké doby změní tohleto. Stejně tak, jako změnili teďko vzhled dinů a tak dále a tak dále. Hlavně, že se soustředí na vzhledy. To mě dokáže vytáčet tohleto. Ne, já se nebudu teď rozčilovat, teďko momentálně jsme vyřešili to, co jsme vyřešit potřebovali. Já to tady nebudu dál okecávat teda. Doufám, že některým z vás třeba tohle z toho i pomohlo a doufám, že se uvidíme i příště. Mějte se moc pěkně, užívejte zbytek dne a zatím ahoj.